Pocity super, hrozně jsem se těšil. Vlastně, jak skončila sezona, tak dá se říct, že myšlenky byly na to tady bejt a hrozně jsem se těšil. Trošku mě mrzelo, že jsem vlastně se nemohl připojit dřív, ale jsem hrozně rád, že jsem tady a i když první trénink byl trošku svižnější, tak jsem rád, že mám za sebou. Tak samozřejmě, že to by bylo fajn, ale pro mě bude nejdůležitější, když se nám bude dařit, budeme vyhrávat. Samozřejmě, když tomu budu moc pomoct, budu hrozně rád, ale teď jsme tady, teď je před náma, dá se říct, generálka posledních pár zápasů, na to nějakým způsobem vyladit a připravit se na to. Těším se hrozně a myslím, že pro každého to byl takový sen, o kterém si myslím, že půlka z nás ani nějakým způsobem nepřemýšlela nebo neuvažovala. Já jsem měl to štěstí, že jsme se byli podívat už vlastně, když to tady bylo naposled a ta atmosféra byla úžasná, takže když by to vyšlo, tak by to bylo něco neskutečného. Těžko říct, vlastně příprava proběhla dobře, myslím si, že tam problém nebyl, dařilo se mi, ale začala sezóna a nějakým způsobem, říkám, nerál jsem tak, jak jsem byli předtím zvyklý, ale i na to můžu říct, že já jsem nepodával výkon, aby jsem si o to místo řekl z začátku, takže jsem o nějaké to místo na přesilovce, kde nebo na tom místě, kde by jsem chtěl být, tam jsem vlastně nebyl celou sezónu a při hře 5-5 se nám celkově nedařilo, takže spadnul jsem do toho, protrápil jsem se tím, dá se říct, celou sezónu. Bylo tam pár momentů, kdy na pár zápasů to bylo docela fajn. Samozřejmě spousta meetingů s trenérem, videa a tak. A byly tam i zápasy, které byly dobrý, které byly tak, jak jsem si představoval, jenom prostě se nedařilo. A myslím si, že každý si asi prožil takovou sezónu a já doufám, že to bylo naposled. Já jsem měl myšlenky na to, nebo jak skončila sezóna, tak nějak všichni kdo měl možnost vlastně jezt na nároďák, tak o tom se tam asi nejvíc jakoby debatovalo a nic vlastně úplně, co se týká nového kontraktu, něco takového se vůbec neprobíral, takže ani na to popravdě nemyslím, protože teď jsou před mnou důležitější věci a to všechno se bude řešit až v létě. Tak když to vemu jako zpětně, já jsem z toho týdnu měl docela radost, protože jsem věděl, že Otava je na nějakým jako vzestupu, ale nepotvrdili jsme to, pěta sezona nebyla dobrá, takže vedení samozřejmě nebylo spokojený, ale na druhou stranu, když jsem sledoval Detroit, kterým se dařilo, tak trošku to zamrzelo, ale v ten moment prostě jsem to bral, jak to je a snažil jsem se pracovat každý den, aby se to zvedlo, ale nebylo to prostě tak, jak jsem si představoval. Poslední si pamatuju, ono jich tolik nebylo, takže poslední si pamatuju, ten byl, myslím, že Los Angeles, ale tak člověk na tom pracuje, to není nic, zase už to není o tom, že by se měl úplně být ve sebevědomí, to určitě ne. S tím sebevědomím prostě člověk musí do toho zápasu, když sebevědomí vůbec nemá, tak samozřejmě je to úplně špatně, ale snažím se na tom pracovat, jak na tréninku, tak i mimo let a jak říkám, budu se snažit z toho vzít co nejvíc pozitivních věcí a na ty negativní zapomenu. Kdybych si nevěřil, nebo kdyby toto, tak bych tady ani nebyl. Já si myslím, že člověk, když přijede sem, tak je to úplně něco jiného, než být v klubu. A pamatuju si to, když jsem hrál v Evropě, taky se vždycky nedařilo a člověk přijede do nároďáku, jsou tady jiní hráči, česká kabina, najednou je to všechno úplně jiná nálada, takže už na dnešním tréninku to bylo jiný a člověk před sebou neválí takový ten kámen a tady je to prostě všechno na novo a já jsem to teda. Já jsem si sem přišel to místo vybojovat, prostě o to je tady ten turnaj a jak říkám, já mám teď před sebou čistý stůl a chci hrát prostě tak, jak si myslím, že dokážu a navázat na to prostě, co bylo předtím, takže jdu se o to poprát a doufám, že to vyjde.